Začínám jenom podepisovat v Klaus bez Václav. My nemáme už ale opravdu čas, nezhled musím jít ve dne. Co? No, tak pojďte. Chtěla bych se nazvat Václavské univerzitě, jste navštívala naposledy v roce 1993. Vy jste tady 18 letech, chtěla bych se zeptat, jak vidíte její vývoj? Tak já myslím, že od té doby se ta univerzita prostě chytila, zaujala své pevné místo mezi našimi univerzitami a vysokými školami. A je to jedna z univerzit, kterou nepronásledují žádné problémy a dramata a tak dále, tak já myslím, že je všechno v pořádku.